Zdravím všechny puberťáky, fanoušky i náhodné kolemjdoucí. Tak jsem opět v lese, no. Tentokrát už to neklouže na sněhu, ale klouže to v blátě, protože je tady teda pěkně zablácený. Už mám dneska druhou cestu. První s rodinkou a pak jsem ještě přijel pro zbytek. No, bohužel už jsem v lese, už je taková tma, že se mě tam nechce tady pro nějaký materiál do vozečka malýho. Asi to nechám, protože to nemá cenu. Poprvé jsem ten kláďáček měl naložený, ale teďka, no, možná tam ještě zajdu, nějaký klacky vytahám. Ale už je docela tma. Radši jsem zapl maják, protože tady se střílí asi na divočáky. Někde poblíž. No, bliká to pěkně, bohužel světilko mi zrovna odešlo přední. A ještě nemám vyřešený to nový. A pak musím to řešit nějak pořádně. Aby to opravdu svítilo, no. Mám tam pak video z cesty, ale tu realitu nad tím, jak to klouže, to moc to tam natočený není, protože jsem to točil jenom, kde byla rovinka. A tady v těch svahách, co tady jsou, jsem to radši neriskoval, protože jsem měl plný ruky práce i obouma rukama. A jednou rukou a držet ještě telefon, kurně natočit to, bohužel akční kameru nemám, takže o to jste přišli. No, jinak je tady krásně, teďka už se teda stmívá, měsíček svítí. No, svítí. Ale dřevo je sice mokrý většinou, ale uschne a zahoří pěkně v kamnech, takže jsem spokojený. A v podstatě si to užívám v lese. Takže přihodím ještě video, možná nějaký ty fotky a to bude asi tak pro dnešek všechno. Budu doufat like a odběr. Ježiš, blato. Tak mějte se a díky. Takhle mám vyřešenou jízdu, když potřebuji volnou pravou ruku, no. Není to nic moc, ale funguje to. Cesta je pěkně zablácená, docela to klouže. Ale zatím to jede, no. Tu dvojku jsem to nechtěl riskovat, protože to tady skákalo až neuvěřitelně, tady jsou šutráky, ale jinak, jo, jede to.